Takže ahojte, dneska je ráno. Mně je 9:19, ale já jsem se zobudila oveľa skôršie. A dneska je den Lollipop z koncertu, ještě trošku ma stále boli hrdla, kašlem, ale mám docela dost energie. Takže je 10:01 a teraz som chvíľu pozrela mobil. A potom po obede si budem možno vybrať outfit a tak. Takže toto je môj outfit na koncert, moje náramky. Takže teraz som sa už obliekla, ešte tam mikinu. Takže teraz si idem skúšať nejaké Lollipop stance, lebo sa docela ešte nudím, ale za hodinu toto už pôjdeme. Takže za chvíľu už pôjdem a už sa mega teším. Vypadáte naprosto legendárně. Víte vůbec, co tady... Vlastně trochu zvláštní, nechápu, proč mi přijde tak krásný. Zase kreslím svoje galaxie a já jen koukám a srdce pro něj mi bije. Kluk z jiný planety má v srdci komety, hvězdy po kapsách a úsměv, co mě baví. Kluk z jiný planety má v srdci komety, hvězdy po kapsách. Když jde chodbou, čas se zastaví, třeba je z měsíce nebo jen z jiný ulice. Nevím, jak to dělá, proč mě to zajímá. Asi je to roztomilý a já jsem zmatená. Kluk z jiný planety má v srdci komety, hvězdy po kapsách a